3.2.1 dílna je nový akcelerátor nadace Karla Janečka, který je pod metodikou amerického Unreasonable Institute. Jedná se o pětidenní workshop, kdy si účastníci ověří svůj business model. Váš nápad má prostě 2 hodiny, alebo 20 hodin, alebo sa tí. 3.2.1 je za mě skvělá možnost vlastně koncentrovaně pracovat s lidmi, kteří už mají zkušenosti, už si něčím prošli a projít s nima ten náš projekt, ty naše záměry. Mně se na tom vlastně líbí to, že je tady fakt jako koncentrovaný čas. Jsme tady 5 dnů, takže člověk se fakt může soustředit na to, co musí udělat. Přes moje zkušenosti největší problém při rozbíhání projektu je ten, že ľudia míňají kopec času, energie a penězí k vina hluposti. 18 to srdce, ale tuto a ten čas užijte jako nejlepší větě. Já hodně oceňuji to, že se nás tady snaží tlačit do toho, abychom naše nápady co nejdřív testovali v praxi na reálných zákaznících s co nejmenšími náklady. Já se změníme lokaci. Konkrétně byste teda uvažoval o tom, že třeba někomu pohlídáte děti za tím, co mají barák v chaosu po ničem. Jo, určitě, mě to jako zajímavé. Jsme teď vyšli tady z radnice v Berouně na náměstí a zjišťovali jsme, jestli by je zajímal náš participační nástroj. Nebylo o tom, že chcem zarábať ťažké peniaze na něčem, ale prostě je ta myšlenka nějaká hlubšia v tom projektu, co mi jim páčilo. A bylo pekné vidět, že nástroje, které my tu ponúkame a aktivity a procesy, sa hodia do každého kontextu toho projektu. Ty reakce byly jako hodně pozitivní. Je to nejdůležitější, co podle mě vyplynulo z těch rozhovorů, je to, že bychom se neměli bát nechat se to zaplatit. Čtvrtý den byl den s mentory. Přijelo 10 mentorů, špičkových podnikatelů z různých oblastí, kteří dávali účastníkům zpětné vazby na jejich projekty a mnohdy se ty projekty úplně změnily. Postavíme web, platformy, kam města a občany budou přicházet. A to znamená, že ty jich potřebuješ ještě jako kůry. Tak přátelé, budeme končit. Prostřednictvím aktivit, které jsme tady prošli, jsme objevili mnoho různých nápadů a úhlu pohledu, které nás doposavat vůbec nenapadly. Rychleji půjde to. 3.2.1 nám dá vlastně jistotu, že jdeme v našem projektu po správné cestě. Přínos tohoto akcelerátoru vnímáme především v nasměrování těch sociálních projektů tomu biznesovému myšlení. A stojíme za heslem Do good, make money. Ja. Tak nějak si myslím, jsme se dodali odvahu. Mám jakoby pocit, že vím, kam jdu. To znamená teďka prostě nějaký jako zcela zásadní krok změnit život a jinak, nebo se na to jinak vykašlat. Stavíte inovativní produkty a řešení a nebojíte se to udělat. Měníte svůj život. Hlavně udělejte ten krok, ať se v tom dlouho nepatláte. Ten koncept je prostě vynikající. Mě překvapilo, jak je profesionálně udělaný a myslím si, že každý člověk, který chce začít s nějakým projektem, tak tenhle týden mu dá tolik, co bude jinde dělat půl roku. Podle mého názoru je to velmi záslužný počin a pokud Karla Janečka ta iniciativa nepřejde, tak nezbyde České republice nic jiného, než se stát dalším Silicon Valley. Silicon Valley verze 2.1 bych přál přejít do budoucna. Kdyby něco takového existovalo, když já jsem začínal, tak jsem byl daleko dřív dál, než jsem dneska. Takže já vás zvu na to příští setkání a přeji vám hodně štěstí ve vašem podnikání.